Takže dělej. Jo, ale vážně. Ukládej to. Mom, I need a plate and a... Jak ti říkám, padej už. Dělej. Tam téčko, okamžitě. A nebo ti řeknu celým jménem. Řeknu ti to tak přesně, jak to je. Takže dělej. Dělej, protože my tady musíme být komplet. Tady to mě do problému. Ty vole, já mám ten... Ahoj, vítej, tak jsem dlouho neviděla. Koho? Nazdar? Co mám? Ano. Jo, tady. Podívej, jak vypadá. Úplně dost. Lukas. To si přehnal. Ale jakože fakt. Ale okamžitě odtud padej, ale fofnem. Mizni. Čekám téčku. Ať se sem vrátí téčko. Ale okamžitě. Já v župánku. Sranda, ne? No, dělej Lukas, on nás chce vidět pohromadě. Apply. Pokoj. Put a swatch down. Yeah. Okay, now go. Přijď, Terísku, přijď. Go down. Yeah. Now add a line. Ten Lukas. Nesmíš. Get there. Go to the right. Yeah, no, Ach jo. Ano. Dí mu to, ať jde odtud, ať přijde. Mizni a přijď. Převlíkni se do téčka, prosím tě. A vrať se jako téčko. A drž klamu, ti říkám. Ty svině jedna. Ne, nepiš to není hezký. Můj neklid se ztratil v jeho pevném obětí, měl to být právě on. Kůř tady normálně. Jo? Voda, to jo. Nebudeš se tam schovávat přece. Nebudeme asi. Už nemůžu. Mě včera bolelo tak břicho, jak jsme se tomu smáli. Ty bláho. Jo. Víš jak? Nevím, co s vámi. A padej, říkám. Get your camera turned off. Now in. Yeah. Ahoj. Máš si dát brejle, když je máš na hlavě. Ne, to musí být tady, to nesmíš sundat. Nesmíš, to musí být tady, kde jsou. Go up. Go to the side. Nikdy. Now go up. Yeah. Go up. Now blend. Wait, I can't see. Duck down. Yeah. Now blend. Jo, ne?
Ty, to ty. Oh, blend it in. Blend in. Tu si propití, hned jsem tu. Over. Ty se už vrať a přijď jako téčko, ale vážně, dělej. Já tady nemůžu být už dlouho. Mám vycházky, takže dělej. No nevím. Vůbec nevím, kdo to je Lucaso. Ať se vrátí, ať se převlíkne a okamžitě se vrátí. Ať zavolá Séglu. Concealer. Dělej. Vážně. Vážně. Lucaso, vysvětli mu to. Wait, I just gotta get my blender. It's very dirty. So. What are you doing? Getting my beauty blender out of the bag. You took mine. Četla jsi to tam, jo? Mum, wait, where's my pink beauty blender? Mum. My... Já taky. Ani nevím, jak jsem je dostal do přátel, hele. Nevím. A kdo? Jo, nevadí. Okay. Lucaso, že ho neznám a mám ho taky v přátelích. Já nevím, co mi tam leze. Nevím. Jo, nic vezlím, jo. Tak to si teda taky pěkně jako to podělal. Fraj. To se teda ukázal, Vladimíre. A takovou naději jsme do tebe vkládali. Ano. A takhle si to tady potom podělal. Elf, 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 elf. Jo, ne? Because I'm an elf. Dinner, because I'm an elf. Nazdar, tečko. Tečko. Už jsme tady kompletní, hele. Kde je? A já jí Dobré odpoledne. Nazdar? Nazdar. Co je sem Tak co? Jak to jde? Dobrý, co ty? Já i spala. Já jsem si všimla, jak jsi spala. Já spinkala. To možné. Doteď. Co to mělo znamenat? A co jako? Vysvětli to, prosím tě. Jakože ty svině? Ne, ty dárky. Žádný nebyly. Nepřehnala jsi to trošku? Určitě ne. Ne. Jsem Já se bych dobře to- pobavila, kdo je Lucaso. No by mě jaký zajímá, kdo to je za šaška. Nevím. Jak to, že ho mám v přátelích, ani o tom nevím. Už dlouho. On hraje na tajno. Ty vole, já bych ti jaký poslal, ale já nemám. Co blázníš? Hej, já bych nazvala jména pravými jmény. Ale ono se to v té mluvitelné podobě blbě tady říká. To určitě. To nemůžu ani vyslovit. Psalo se to líp. Děkuju, ale nevěděla jsi dlouhou dobu. Já myslela, že to, já jsem psala tadyhle. Na Messenger, jestli to nejsem já, říkám, jsi normální. No, já jsem taky nevěděla, kdo to je. Ale já jsem tak scrollovala a říkám, ty vole, tahle ženská, ne. Já to teda řeknu, já se podívám, kolik je tady lidí. Moc ne. Všichni jsou za oknama, je to dobrý. Já říkám, tahle svině blbá, ne. Ona tu tlamu nezavře, tak tady já chvíli zůstanu. Třeba se něco dozvím. Co jsi to zvěděla? Jo, a pak jsem napsala indicie, jakože 2 kusy sekané bez chleba.
A mně to furt nedošlo, viď? A já říkám, ty vole, ona je úplně blbá. Pak jsem napsala jakože u koryta. A pořád nic ne. Jo, tak jako dobrý. To nevím, asi mě blbá. Jsem blbá, ne? A pak jsem viděla, že přišla Sališa a říkám, tak tam mě prokoukne hned, ne? Ale taky vám to dalo chvíli zabrat, že? Já jsem myslela, já jako, že abych řekla pravdu, já jsem myslela, že jsi Radek. Fakt. Z začátku jsem myslela, že to je on. Já jsem to taky myslela právě, proto jsem byla taková jako neto. Ne, a jsem potom napsala, ty svině blbá, ne? A ty si úplně prej. Ona až třeba za 5 minut prej. Tohle ví jenom 2 lidi. Prý, kdo je Lukaso? Tohle ví jenom 2 lidi. Jo. A ani jsi mi nenapsala ty. To ti dnes... Ty tam nejseš jako ledovka, ty jsi mi řekla, že tam jsi úplně stejně. Jako tady. Je. No ty jsi to řekla Lukasovi, tak Lukasu se šel podívat na Messenger a vyťukal ledovku a tam žádná není. To je taková svině. Jo. No právě, úplně kamufláž. To jsem tu jediný nováček, co neví, o čem točíte. My točíme casting na Sněženky a Machři po 3. Řepkins. No. Uvidíte, jak to dopadne, Vláďo. No, ale tebe jsem tady ještě u mě na streamu neviděla. Lukase, že? Vladimíra. Ne. I málo toho lidí. Ledovka je machr. Jaký machr? To píše Vladimír. Len tak pro zábavu. Bez tak Vladimír chodil a říkal si, tady ty tlamy nezavřou. Ty jsi v Německu, Vláďo? Čeká na tebe. Ve tvé komnatě. To zpívaj nebo říkáš? To tam někdo přišel, jak takový mělník. Já jsem nestihla ten konec předtím. Já to vůbec neviděla. Ta komnata nebyla. Čekám na tebe v temnotě, ty ňupe. Říkám, já jsem ten konec nestihla. Pěkná písnička od Medvědů, máme jen sebe. Ano, ano. Je hezká, je hezká. Ano. Jo, já jsem tak blbá, to není možný. No teda. Divoký Mauricius. Nafiltrujeme se trochu, nebo co? Nafiltrujte. No ty taky. Já ne, já mám dneska svoje brýle. Jsou fakt tvoje, jo? No, to není filtr. Nikdo není dokonalý. Ježíš, já vůbec teď nevidím, když jsem je sundala. No, tak si můžu nasadit, já pak potřebuji vždycky chvilku, než se dokoukám. Nikdo není dokonalý. Všichni jsou dokonalí. Co to je za smích? Ty vole, tak zás mi zaspínal hlas, že tam fudíš jak nějaká svině. Jo, nemůžu. Ty jsi zpívala tak to? Ještě ne. Totálně. Jo? Ne. Jo. Tohle písničku nechceme, tady si pustíme.
Já si musím hloupě otevřít to okno, protože jak jsme se tady smáli. Já jsem se úplně spotila, ty. No ale krásná. Takže Krásná. Ahoj, tady ahoj. já už nemůžu dneska. Ahoj, Terinko. Ahoj, tedy. Tobě. Hezký stromeklý. Ještě tady večer horocíky. To bude to. Tady to je lepší, Leny. Že? Jo, tady to je líp. Počkej, to se vážně směješ, nebo se to směje samo? A udělej takhle, Uka. A mám všechny zuby, dívej. Nejde to právě. Ale udělej tak. A vystrč, takhle, Jak to vystrkuju. A jak by to přijmulo samo? Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Jak dobrý večer, já jsem Milda, žádný dobrý večer. Dnes je starý chlap, ale o tom to není. Tady jste správně, tady je jenom starý. Tady je jenom starý. Kolik máme, princezny? 45 plus. A tobě? Sally? 4. Mně je 49, děvčátka. No tak tady jsi dobře. Tady jsi dobře, ona tady jsi jenom 45 plus, já ani nevím, co tady dělám. Tady omylem. Mně bude za chvíli 50 let, no za chvíli ne, ještě to bude nějaký čas trvat, asi tak zhruba kolik? 10 měsíců. Já jsem děvčátka štír a můj dvojče je váha. Zajímavý, co? Jak to? Protože my jsme narozený 23.10. Můj brácha první Michal je 23.10. a on se narodil 23.10. v 11.52. A já se narodil 24.10. v 001. A dali nás do stejného, protože jsme ručata ve stejný den. To je zajímavý. On je váha a já jsem váha až 4 dokupy. A je to znát, protože on je váha, on má bohužel schizofrenii, na dvojčata jsme. A on byl vždycky, on dělal modeling. A já prostě jsem byl takovej opičák proti němu, on je velký, on má 1,89 m a dneska má takových 150 kg a já mám 1,82 m a 112 kg. Ale jako, ne, že by byl tlustej, ale jsem vazba. Počkej, co? Jsem co? Lesba nebo vazba? Vazba, lesba jsem, lesba muž nemůže. Kdybych to přebral Buskiro, tak já nejsem buzík, díky bohu. Já jo. Ty jsi buzík? Buzík je ale jenom u mužského rodu. Ty jsi chlap? Aha. No nevím, já si nejsem jistá. Máš ocasa nebo máš vagínu? Já to nikdy nekontroluji. Ona je hermafrodit. Ty jsi to ji nekontrolovala? Ty nevíš, co máš? Nevím, co mám, já to nechávám na překvapení. Počkej, ty nevíš, jestli jsi žena nebo muž? No, jakože sama o sobě pochybuju. Že jo? Ona to má to, ona neví, ona je každý den něco jiného, ona jak jsou ty. Ona je nebinární. Kdo jiný. Ty jsi nebinární teda, jo? Ano. Aha. No dobře, a tak máš tam, když jdeš na WC, zadek máme všichni stejný, a jsi binár, nebinár, o tom to není. Ale když močíš, tak močíš tím, anebo jí? No podle toho, jaký mám den a kdo jsem ten den. Dobře, u tebe to je tak, že jednoho máš a pak ho nemáš? Jo. Jo. A jak to děláš, tak ho máš? To, že máš v sobě problém, jestli seš to nebo to, dobrý, to je v hlavě, ale to, jestli ho máš nebo nemáš, přece je jasná věc. No určitě, jakože jo, ono se sruluje a schová. To já jsem zažil kdeco, ale aby se mi sruloval, ještě ne teda. Ne, no, tak já jo, ale... A počkej, a to kam se ti to vejde? No dovnitř, tam do skeca. To se ti vejde i s koulema, jo?
Škoda káč, tady by byla Kecám, to je všechno sranda. No to je mi jasný, že kecáš. No. Protože ty máš typický oči ženský. Ty jsi žádná práčka. Ano. Máte pítka. Já nevím, zatím vzadu. Ano, jo. Vzala to dítě. To jsi adoptovala. Přinesl mi ho čáp. Čápťu přes. A co měl u sebe? Košík nebo dva? Já spala. Já jsem, když přinesl čápně, tak já jsem měl 2 košíky. V jednom byl Michal a v druhém byl já, Milda. Aha. No já měla jeden, hele, počkej, já jsem hned zpátky. Nedi, hore, raz, dva. Ach jo, proč jsi ledovko ledová? Protože jsem se tak narodila. Jako ledová žena? No, jako ledová. Ledová v čem? Jseš chladná k čemu? Jako ledové srdce a ledové nohy, ledové ruce, ledový nos, ledové uši. A ledové nitro máš nebo ne? Všechno. Máš ledové nitro? Taky. Máš děti nebo ne? Jestli mám boty? Zuby? Co má? Ne zuby. Máš děti, ano nebo ne? Můj Adámku. Mám 8 dětí. Jako svých? Ano, mých? Jako z tvýho těla vznikly? Ano. Jak jsi to sjela, prosím tě? Ona se s tím nesrala. Děti se neserou, ty se roděj. Ty jsi byla furt těhotná? Nebyla jsi těhotná 8krát? Návštěvu, čauky. Prosím? Ty jsi byla furt těhotná, viď? No, ale furt od 16. Kolik máš tátů k tomu? 8. Ty máš 8 tatínků? Tak to je hezký. Ještě jsem tebe, já byl bych 9. Já už nechci děti, já už nemůžu. Mě už to, tam něco vzali. A podle mě chyba, že něco vzali. Oni ti měli přidat. Rozum. Bude 8 dětí, to je docela hodně teda. To mi řekni, jak žiješ, ty s tolika dětma? Myslíš si to, Mildo, že jsem blbá? No tak já nevím, projevuj se tak zajímavě. Protože málo která žena má 8 dětí. Jo, super. Leny, A Leny, teda to je hezký. Prej, myslíš si, že jsem blbá? Myslím si, že člověk může, co chce. A víš co, nejlepší na tom je, že spoustu lidí si myslelo o panu, nebo o Ježíško, to řekl chybu, o fialovým idiotovi, Petru Fialovi, že je chytrej a že nelže. Ten člověk v myšlenkách je sice inteligent, ale v podstatě je to úplnej tupej idiot, bohužel. Ale nebudeme se tady bavit, ano, o politice, tady politiku nevedeme. Tak to každopádně. Jenomže když řekneš, že máš 8 dětí, tak máš 8 dětí, no. A já vím, že nemáš, kolik máš dětí? 1, 2, nebo žádný? 8. Ale no tak. No fakt, ledovka má 8. Ledovko, věříš Boha? Dávej si pozor, co odpovíš. Viděla jsi kurva oči guten tak, vole. Tož jsem viděl, kurva, oči tak. Tož Ledovko, neser a řekni, kolik věříš Boha nebo ne? Já věřím ve svého Boha. Tak přísahaj před svým Bohem, že máš 8 dětí, pak ti uvěřím. Já nepřísahám. Nikdy Tak je nepřísahám. nemáš. Mhm. Tak je to fajn. Sally, ty máš 1 nebo 2 děti, kolik máš dětí? 9. 9. Mhm. Já 10. 10. Mhm. A děti, já se vám přiznám, já totiž nemám ptáka, já mám vagínu. A mě ty děti, který díky bohu nemám, protože oni se mi do toho pupku nevešli. Mě třeba ty děti, které jakože už si s nima nechci hrát, tady jak mám 9 dětí, tak se Ano. vrací zpátky, víš, a tam chodí spát na noc. A to jako kam schodí spát? Do zvěřince? Odkud vylezli, hele. Kam šel?
Zrovna jsem mu řekla tak dobrý příběh, že děti se mi vrací na noc zpátky. No tak jsi normální. A proč odešel? Ho jako nebavíme? Který A to je srač, je to srač. Jako, že máme tolik dětí, tak už se s náma nechce bavit? Jo, no. To je dělat. Já jdu na cigáro. Tohle to mě jako naštvalo. Kvůli dětem, že se s náma přestane bavit. To nemá obdoby. Tolik dětí na jednom streamu, já nevím, co s nima, si je zablokujem. Je to můj stream. Tož děti, já jsem. Já jsem tě akorát říkala tak zajímavý příběh. Nevím, na telefon, ale Obočí, vole. nemám obočí. Tě znám, ne? Ještě někde. Kam děti moje chodí spát večer, podívejte. Jo, no. Ale ty zpátky prostě ty Korytňačko. Korýšu. No, půjdem ke korytu, ne? Ale my jsme se tam vyšli, jo. Tak my stejně máme jenom 2 kousky sekané. Jeden chleba. No, a já jsem jí napsala bez chleba. Počkej, Milda, musíš počkat na ledovku, Mildo. No, co jsi chtěl, Meldo? Co už kurva vole je. Nejsem hostitel, já říkala i nahoře. Ale to, ona to nejde, víš? Šéfová šla někam ke korytu. Šla Ach jo, ty brďo. Myslela jsi toto? Lubor. Asi jo. Že? Hej, po noční, já jsem spala celou dobu. Ne, jdu až zítra ráno, mám muzikoterapie a pak noční. OK, tady to tady. Mám stejný jabro. Dneska mám si terapie. Aha. Přijdeš? Jo? Určitě. Nevím, jestli, je to, víš co, je to můj stream, nevím, jestli tě nebloknu. No já tam radši jdu. Ale musíš zavřít to, víš co? Jo. Ty Sally, tady já jsem si to přečetla, já vím, já jsem si to přečetla, nejdu tam. Nejdu. Zůstávám. Milda chce nahoru. Jaký Milda? Mně to nejde, ale. Já nevím, jak to je, ale já ho tam nevidím, že si posílá žádost. On to neumí, on je nováček, přeci psal. Atila, ahoj. Co to? Ledí, pust tam ještě tu Chorvatsku. Chorvatska. To svině Chorvatsko tam pošli, pust tam. Řekni to pořádně, když si to řekla pořádně, jak to napustit. Ty svině blbá, pust tam tu Chorvatska. Hledáme. Ach jo, ty brďo, prej, co jsem tak blbá, nebo co? Jo, tady, jo, jdi, pozdravuj. Nepozdravuj, jdi. Šla, nezastavila se. Ježiš, já jsem úplně vybitá. Kolik je 7, musím končit věc. Jak to? Kolik šla spát včera? No. Já nevím, ani nevím, ale že bylo po půlnoci.
Já dneska chci se brzo vyspat. Chci jít spát, tak chci se konečně vyspat pořádně, víš? Aha, Já se chci fakt pořádně vyspat. já taky. Já to. Jo, ne? Co hraje? Ty jsi 24 hodin. Ledovka. Buď to u koryta nebo v na gauču, vole. Běž čekat do postele. Běž čekat do postele, ti říkám. Jo, za... Lidi, ty máš tam zprávu, Milda ti píše halo. Moment, ahoj Attila, ahoj, zdravím. Teď hledám Hrvatsko. Já teď musím něco najít, mě něco spadlo. Bohu neser. Ne. Bohu ne... Co je? Ty vole, jdi do prdele, daj to tam nedávej. Já tě vidím, já srdce mi korí, srdce mi korí. Jak ty, že znáš tu písničku? Já? Jo. Ne, ten Lukas. Protože když jsem byla v Chorvatsku, tak to hráli furt, protože bylo zrovna mistrovství. No, tak to je jasný, že to hraje. A oni, myslím, ani něco vyhráli, ne? Nevyhráli oni jeden rok? No. Oni se loni dostali hodně daleko, nebo předloni to bylo už. 2019. Si myslím, že byli úplně aj první, ne? Tak to nevím, hele. Ale určitě jsem tam byla, to bych věděla. Takže jak Já jsem bohu. to věděla. Nevím. Co bys rád, Mildo? Já tě tady nemám, abych tě dala nahoru. Že ty máš skrytej účet. Určitě. Už odešel. Jsem k návě, že to byl Ion je furt. Tady? A to je hustý. Ale jakože fakt, ty vlasy jsou jakože, ale fakt. Krásný, Jo, ne? ale to je ale fakt. Že? Jakože, To ale beru. právě to začíná být růžová. Podsvícená. OK. Hezky to vypadá. Jo. Ale fakt vypadá hezky, jakože, ale fakt tabako. Čokoládku to vypadá. Já si dám fialkovou. A tady to vypadá fakt hustě. Jo. Je to Já do toho jdu. určitě. Já... Kdyby to tak nepála. K Vánocům. Jo. Jo, ne? No nekoukej tak na nás těma obrovskýma očima. Čauky, fury, Jedna. blbá. Tyn. Ahoj, Anděl. Mal mehr. Čauky. Die Aufträge auch immer größer. Und dann habe ich meine erste Rechnung geschrieben. Ja, 2019. Vidíš to, jak ti to sluší. Míro, děkuju. Poznáváš mě vůbec, Míro? Děkuju za pugetek. Mám nové vlásky. Děkuju moc. To je jak česká předvolba. Jo, díky, fury. Jak se to čte česky, anglicky? No, protože aby nám sem nechodili malí děti, víš. Andělku. Vidíš to? Sekne ti to. Takže zítra okamžitě odrosty. Děkuju, Míro. Odrosty musíme. Jo. Jak vypadá to super. Že? Jak se máš? Dobrý.
No, tak ty ne, ty jsi tady správně. Přidáme. No tak schválně, zkus to. Fury. Co to děláš? Co to děláš? A co? Tak to je fajn. Překladu. Co to je? Jsi slyšela z překladu, tady v písničku? Jsi slyšela? Ty jsi slíbila, že mi ji přeložíš a furt nic. To bys měl teda. Ty děkuji za srdíčko, Míro. To ne. Dobrý, Anděl, dobrý. Pohoda, jazz. Zle nás počúváš. Tak já nevím, co mám dělat. Ne. Úplně. Ale tady. Mě neslyšíš, Fury, ty mě neslyšíš, ty mě slyšíš? Slyším dobře. Já tě taky slyším dobře. Ale Ty tu tlamu nezavřeš, tebe. a tam Já dole? tě asi zablokuju. Já tě zablokuju. Naposled, co jsi přišla na můj stream, je to jasný. Jo. Já nevím, co s váma mám dělat, co s nima mám dělat. Takrát si ruší, vám budou za chvíli závidět. Kdo nám bude závidět? Tady není nikdo závislý. Ale díky. Ah. Takže Sally, začni mluvit normálně, srozumitelně. Taky mluvím jak svině. Takhle. Neslyšíš mě pořádně, to mi natočí. Tady, slyšíš mě normálně, nebo ne? Tady není. Slyším. Jo, Anděl, slyšíš mě normálně, nebo nenormálně? Jo, růže, že nám budou závidět. Už to chápu, Andílku, už jo. Ale mně se sekl telefon. Nevím. Seká. No, tak já nevím. Tak padej dolů, Ale Slyším se kam. jdeš nahoru spát. úplně... Já si jdu lehnout do koryta. A ty si koukej vrátit. Okamžitě promluv, tělej. Já nechci být dole, já chci nahoru. A je fuč. No co na opičí? Jak mě slyšíš teďka? Na něj můžeš mluvit. Fury, jak mě slyšíš? Fury. Jak mě slyšíš? Už je to lepší? Jo. Dobré, no vidíš to. Leny, okamžitě se vrať, ty svině jedna. Tam šla tečko. Já nevím, kde je to tečko. Jo, no vidíš to. To je, viď? Leny, já ti dám hlavičku. Nesmí chybět, ty nesmí chybět na té hlavě, ty nesmí chybět. Už spinkáte? Chceš jít nahoru, Káči? No, ne. Chceš jít nahoru, Kačko? Kačenka. Ty budeš... nevím, kdo bude ona, Terry? Smrát, Esko. Ty smráda, tečka. Už to máš dlouho. Ty. Dobrý den. Nazdar. Nazdar. You know what the LED remote is? No. No. Já tě slyším, Fory, taky tě slyším. Jo, máš hezký hlas, měl bys rád někde v rádiu. Ladné melodie, to by tam napsal. Jo. Radek vysílá. Tady, no prosím, já v prdě.
No prostě. No, já se jako bojím, že tady budu v bloku, no. Proč? Nevadí vám to, že jsem vám přišla na stream. Ty vole, já nevím, tady, co jsem, Ledíku, prosím tě, řekni jí to ty. Promiň. No, promiň, já se omlouvám. Nehul. Ne, ale řekni jí to, prosím tě. Ale Káčo, já nevím, co ti na to mám říct, jako klidně tě zablokuju. Jaká Káča, na tebe udělám video, jako jaká Káča. Jako halo, já nejsem žádná Káča. Ty máš Nebo já jsem třeba Káča, ale někdo byl nazvaný sviněma, viď? Ale nezáviď. Nezáviď. Trošku vám to závidím, ale tak. Ty vole. Je to jako... Jako dávej si pozor, jo, tady to je Ledíkovo stream, ne, že sem budeš chodit, máš to tam, vole. Dávej si pozor. Tak se bojím, ty vole, hej, jako hálo. Jo, ne? Co budeme dělat? Co chceš dělat? Máš vždycky řasy, ukaž nechty. Ty? Ečky. Co? Počkej, já teď nevím, ty vole. To nejsou tvoje, ty kecko. Co? Ty řasy. Nejsou. No tak co kecáš? Já neříkám. Řveš? Co ti je? Promiň. Jako halo, co na mě řveš? Co není řveš? Bože. Její řasy. Ona neříká. No a to ní. Ale to je hezký, je to hezký. Já vím. A si pana hezký huba. No právě. Tak na to nekoukejte, prosím vás. Dobrý. Normálně to ignorujte, děkuju. Je tak, To je blbý, ne? Tak když... Tak to ne. To je hodně. To radši koukejte na ty boule. No prosím. Proč mi nenabíjí telefon? Ty vole, já mám nabíječce, sranda, ne? Velká party. Hej, co to bylo za toho mildu tady? Já nevím. To byl tady nápadník její. Nový Kémon? Že jo? Já nevím, to dala nahoru. Ale bere každou nahoru. Že to je jedno, kdo to je, ona ho prostě veme Ale nahoru. to úplně stalo, že jsem nemohla jít na okno, to mě to tak sralo, ty říkám, to prdele, úplně na tom, spí, prosím tě, spí. Ale to je sranda, no, kdyby si tady byla i ty. My jsme si ho trošičku podali. Mildo? No, no. Tady jo. Jo, ne? Jo, ne, ona s tím jo, ne? Jo, ne? No nedozvěděla, hej, dvakrát jsem mu to tam psal, mě úplně ignoroval, právě já jsem úplně byla nasraná, že nemůžu jít na okno. Protože já bych si ho úplně... Jej se, Škoda, ne? Ahoj, Fory, ahoj. Ty mládež, děkujeme. No to jsou smradi. Hej, neříkej to, víš, že to určitě mě nevadí. Já se omlouvám, já už takhle nebudu, tak prosím tě, hlavně mě na bloku. Že já tě nemůžu zablokovat, počkej. Neblokujte mě nikdo, prosím. To je jako... No. Jo, ne? To je jako velká party tady to. Ty jsi pak volala, nebo ne? A? Jo, počkej, ne, jenom předtím. Nezvedlo mi to. Díky. Ne? Nezvedlo mi to. Tak to mi napsala, ještě má na mě minuta. A neodepsala. za ružičky, dělejte. Já jsem řekla děkuju, ona nepoděkovala. Hej, děkuju za ružičky. Děkujeme velmi pěkně. Jo. Koho tady máme? Ty máš skrytej, ty nemáš. Tady máš skrytej, viď? Jo. Raz, dva, já jsem třetí skrytá, tady je čtvrtý skrytá, jsou tady dva navíc. Už jenom jeden. Dejte a dělejte okamžitě, střelbitě. Jo. My umíme normálně si to i vyhledat, kdo to je, takže jako okamžitě se přiznejte nebo odejděte. Děkujeme. Řekni jim to, prosím tě, řekni jim to, jak to má být. Jako, a ještě se předtím omluvte. Jo. Jo. Ne. Dobrý. Jo, ne, dělej, okamžitě. Dělat veřejný, kdo to tady má furt počítat.
Včera bylo pozdě. Já nemám veřejný, nemám, počkej, já to mám zaplý nebo zaplý. Já jsem neměla schovaný. Wow, tady byl někdo špion. Trošku. No jako ty jsi tady ještě? Okamžitě? Tady ušla. Tady už tady dávno není. Mhm. No. Jo. A co jste dneska dělali? Mhm. Já jsem byla v práci, já jsem makala, pak jsem musela k zubaři, protože mě bolelo soud. Už minulý týden mě začal bolet. Mhm. Mě mi nejde. Jo. Hraju na schovku, to je blbec. Před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Už jdu. No, já jsem přišel, ale Sal, dala si mi follow, Sal. No já nevím, dala jsem ti ho nebo nedala. Tady dává. Nezvykej si. Dala. Dává. Já už nedávám, ale dala. No. Dala. Ahoj Jirko, nazdar. No prostě, Simonka, dobrý večer. Mhm. Jo, no. Já tu nejsem. Mhm. Nemáš zač. No problemo. Ty vole, Lukaso, ty, řekni jí to ty. Já, ne. Kačka to řekne, Kačka. Řekni to, prosím. Jakou Kačku? Hej, tak co ti je? Nabíjím, tak si ho strč do zásuvky a nabíj se. Protože já stejně vím, kdo jsi. Víš to? Jo. Jo. On jsem byla celou dobu. Aha. Akorát, že jsem vlastně... Ne, teď já jsem tady veřejně celou dobu. Prosím tě, Ledíku, řekni to, jak to má být pořádně, řekni to. Či je to stream? Svině tepla. No jo, no. Já neprdel tady to, jako to je vážná věc. Měli byste se na sebou zamyslet. Jakože, ale... Já nevím, proč mi sem furt lezete. Tak nás blokni. Já nevím, co sama mám čas. Tak nás blokni. Když to jako, no to není prdel tady, to jako holky, to fakt není sranda. To je fakt jako vážná věc. Mhm. Já nejsi s tou mám smát, nebo si mám pryč. Ono to já nevím, no, ono jako když si člověk nad tím zamyslí, tak mě toho člověka i líto. Je to úplně ukradený. Tak. Já to nebudu. Každý má nějaký názor a mně je to jedno, jako... Přesně tak. No, mně to jedno není. Ale nikdo z tebe neudělá něco, co nejsi. Jo, určitě. Ano, jo. Já nevím. Jo, no. No prosím. Prosím tě, Terry. Hlavně nám tady nepiš, já nevím, nečum, nebo něco takového. Já nic to nedovol napsat, prosím tě. Je to hamba. A tam dneska to napíšu 4krát. Sam nečum, smradé, nečum, čumíš. Kolik je, že se takhle s náma bavíš? Jo, kolik ti je, ty spratku. Ty malý pivo. Mně můžeš, tady. Seš jen dítě. Ty seš dítě, my zbytek jsme tamto. Víš, ne? No. Nevinně. Já to řeknu. Dobrý. No prosím. Další svině. Už to, ježišmarja, hej, můžu tady být, jako já tady nezapadám, jako. Ty vole, co jste to tady přijmuli za další svini? Hej, halo. Já jsem nebyla tak titulována, zatím. To nevadí, ale jsi tady. A mě to je úplně, já se jenom bojím, že mě bloknete.
No, jsi na našem streamu, víš co? My nevíme, co s tebou máme dělat. No, nevím. Nebudu sem, jasně. Ahoj. Čauky, jak se máš? Prý vyleštěná kačenka, to je určitě. Prosím. Cože? Co jsi říkala, Sary? To ona. Leny, co jsi říkal? Ledovko. Do prdele. Já vám nebudu, že... Ty v tom máš takový smatek, já nevím. Mám, ty vole, hej, tak... To máš úplně blbá, ty vole. No je, no. Ale jo, my máme tak nějak pořád dobrou náladu. Počkej, lidi, ty jsi řekla, ať si jde vyleštit kačenku a vrátí se. Já jsem se šla vysmrkat, tyve, tak co ti je? Hej, to hálo. Já vím, tady vůbec, tam to ignoruju. On jenom závidí, že na určitých streamech se směje a na určitých streamech jsou všichni strašně vážní. A hlavně zhrazelá láska, to je to nejhorší. No, no. Ahoj, Lenny. Ahoj. Ahoj. Ach jo. Yeah. Tak co bude? Nebo já to zabalím, já už tady zjevám, vole. Já to tak zabalím. Někam, Tak určitě. pojďte někam ke korytu. Vemete mě s sebou. Ty už k nám patříš, takže jdeš taky. Dáme sekanou. Tak jo. Ale to, jako takhle jednoduchý to zase není, jo? To zase musíš projít takovým tím obřadem. Tak kam? No. Rituálem. Minimálně ztratit jednu botu. Jasný, Ládi, pověz to. Nemám. Takže tě čeká takový obřád. Počkej, jak to bylo? Co všechno? No, nejdřív jako... Počkej, salitový. Já ten postup. Co? Ten postup. Aby se stala jednou z nás. Jo, zníte úplně přesvědčivě. Musíš ztratit botu, musíš se najít z jednoho kousku sekaný, se musí najít 3 lidi, musíš se rozdělit se 3 lidma, tomu 1 chleba, musíš přejet přes oceán a potom nakonec se dozvíš, že tady nemáš co dělat na tom streamu. Pak se dozví, že jsi svině blbá. No tak to já už jen dávno. To jsem já. No dobře. To ne. Kačko, ty nemůžeš být svině blbá. To jsem už já. To už je lidi. Jaká bude? No prosím. Oni jsou svině blbí. To je jenom ledík, já jsem jiná. Jenom jedna. Oni nás tak komentovali. Ona je svině blbá. Alinka svině krásná. Leny je svině to. To je. Je píči. To asi i na mě asi už Láďa šel pověsit prádlo. Stavila se a už ti sem chodí návštěvníci. Je co? No to je dobrý Se den. představila, tak ti sem chodí návštěvníci. Jo, Adrian. Jo, taky tě zdravíme. Klimén. Já jdu kouřit. So then I've got like this micellar wash thingy. No prosím, tady je to samý jebnutý, samá svině, ty vole, blbá svině, krásná svině, cítí, vole. No já mám maturitu z toho. No tak ty budeš vyleštěná svině a tečka. Dokonce já jsem. Jo, to je dobrý, to zní dobře. To zní jako plán. To zní jako plán, přesně. Musíš počkat, Vítám. Káčo. To jako Vítám. jako stačí být 2x, 3x tady na tom streamu a už ten titul získáš.
Já tam přijdu, já tam přijdu, normálně se představím. Dobrý den, já jsem prý vyleštěná svině, můžu k vám? Za tu prdel to stojí. A myslím si, že pravda vyjde najevo v tu chvíli. Ano, určitě. Lenny, i když máš ten efekt, tak jde vidět, že piješ zase Red Bull. Co ti je? Nebudeme spát. Nepiju. Co kecáš? Hej, dík, ona tak to jde. Není vidět nic. Já nevím, kdo toho nabere. Ona se stavila v Číně. Kde jsi to vzala? Vy jste nechtěli efektory. No nechtěli. No. Já vám to neřeknu, to je jenom pro teplý. No to ty víš, jestli já jsem teplá nebo nejsem teplá, ty vole, tak jako... Jsem taky teplá. Jsem taky teplá. Jaký mají efekty blbý? Já nevím. Vyleštěný mají úplně na hovno efekty. No vidíš? Jaj, ona krásná. Konečně kočka. Hej, i ty brýle jsou dobrý. Hej, vrr. Ty vole. Tě zkousnu. Hej, jako ten nos. Jdi do boku. Víc. Ty vole. Taková ježivava. Krasavice. Krasota. Dosti pro tebe. Akorát ke korytu, hele. Čauky, Josef. Jo, no. Já si nedám, já budu taková. Vypadám vyleštěně? Vypadáš vyleštěně. Vyleštěně úplně, ty jsi to přehnala. Vypadám vyleštěně? Ano. Hele, a kde měníte ty hlasy? Hej, To může jenom ledník. to začíná vadit, že ten... Nazdar, díky. Ale mě se nehejbe pusa, když mluví a já se toho bojím. Hejbe trošku. Trošku, jo. A jak to, že to může jenom svině blbá? Protože ona je hostitel. A ona má funkci. A má titul. Titul. Největší ze všech sviní. Naprasem. Jsem zpět. Já bych chtěla toho Láďo, už máš Mildu. pověšený prádlo? Já taky bych Kde je chtěla. ten Milda? Kde je ten Milda? Halo, já ho chci zpátky. Já jsem ho tady ale fakt neviděla, abych ho nepřijala. Já chci toho... tak co, vy jste si všechno napsali, ty vole. Jako halo. Hledám Mildu. Mildo, SSO. Hej, vy jste ho stlumili. Ne, to je nějaký mýtek. Ale ho, Milda. No jo, ale nevím, jak to mám jako jemu takhle sdílet. Tak když mu tak to asi nepůjde, co? Takhle to zkusím. Takhle to zkusím. Nejde. Já se teda asi bojím. Hele! Do toho. Ono mě to prozrazuje. Popá, ty v životě nevidíš to, jak jsi šikovnej. To neukazuje. Tady co říká? Slyším. Ty si vykonáš. Hele, zavřete ty tlamy jako. Okamžitě zavřete ty tlamy. Ledovko. Ona nás pustí. Já bych vám rozpustila vlasy, ale Karinka říkala, že je mám nechat v čulíku. Nech je v celíku. Ona nás... Ty vole, půjdeš do pekáče. Pojďme. Hele Káči, ale když jako k tobě přijdu na návštěvu, tak musím mít tu kachnu. No, tak já jsem to tomu kamarádovi strašně dlouho slibovala. Ale jako když budete chtít, tak já tu kachnu znova upeču. Tak byla koprová, ne? Nebyla koprová.
Ne, svíčková. Žádný takový, Ale nechci. svíčková, to je zase jiný level, prosím tě. Jo, no. Byla kachna. To už ne, to už. Ale... Pojď! Kde jsi? No. Dělej, čekaj tam štěňata, dělej, pojď. Máš pověšeno, pereš po pátý v životě. Perun s tebou. Perun s tebou. Prosím. Perun s vámi. Hiroshima, Nagasaki. To ale... Mama už to končí, si zakouřím a jdeme něco koukat, ne? Zakouřím a končím. Ne, Ne? No pora. Aha. A kam jsi to teda pověsil? K sousedům. Našlo? ne, určitě potopení. K sousedům, já bych zazvonila na sousedy. Vzala bych kufry z transportu. Okamžitě přestaň. Kufry, boty a tak dále. Šály, čepice, rukavice. Šálu hlavně, prosím tu šálu. Šálu. Šálu, no. Šálu a boty. Jednu. Jenom jednu. Jedna stačí. Jedna a dost. Já mám vlastně jeden hlas Čepánkovi. Máš to dobrý, máš to super. Mám svůj hlas nebo ne? Dívej se tak. Už dávám jen jednu odměrku prášku a sušák jsem koupil. V ten den dával jsem 3 odměrky. No, tak to se nedivím, že ti z toho pěnilo, to zdal moc. Perun s tebou, kamaráde. A jsi šikovnej, to se všechno neučí. Ty jsi jak kus koniny, ty vole. No dovol. No nedovolím. To bylo ale ošklivé. Hej, já jdu na Lubora. Ty píčo, kde máš vlasy? Já jsem Lubor. No, Ledovko, hej, víš, koho mě připomínáš? Tady na TikToku je taková jedna transka, ona se jmenuje Tara. Znáte ji? Jdu do prdele. Já musím si nechat. Mě ty brýle si směla nechat. To ne, právě to není pak strašidelný. Aha. Hej, ale teď máš obě obočí stejný. A trošku vypadáš, víš jak ten? Jak uváděl, uvolněte se prosím, nebo jak se to jmenuje? Hej, ty jsi ošklivá. Hej, nedělej to, já jsem doma sama. To je fakt jako to, i sama sebe se bojím. I já. I Lubor se bojí. No dobrý, Sáli, dobrý, už mám vlasy. Já se nebojím. Ne, to je vidět, že se nebojíš. Ale tady k tomu jsi docela hubená. Můžeš večer ke korytu. Děkuju. Máš to dovolený. Bude sekaná. Bude sekaná, ano, na 2 kusy. Jo. Jenom. Ano. A teď půjdu na Tarzana ostříhanýho. Ne, nepůjdu často. O, tak já se vrátím, no. Chytrý Tarzan. Ty vole. Docela dobrý, ne? Ale jako, to je úplně něco jiného, hele. Tarzan byl lepší, viď? Tarzan Origoš. Chce to ty vlasy takhle jako já teď, víš co? Jo. Emilko, can I have your phone for a little bit, please? Can I have your phone? 1 second. Hej, mluv česky, jako to nespravedlivý, já ti vůbec nerozumím. Co se má?
Ty vole. Jak kouká Veleštěná. Hej, nenakláněj se ke mně. Jdi ode mě. Ne. Hej, řekněte něco. Ale mazej. Padej, nebo tě zablokuju. Já nevím, co s tebou. Ty drž tu tlamu. Hej, to je docela velký. To se nás vlastně jenom blokovat. To pračku jsem neznal. No vidíš to a už to máš. Už to máš v ruce. Ježišmarja, hej, od jedné doby nesnáším jméno Patrik, ty vole. Tak co ti je? Čauky, Patriku. Jo, to má takovým nadšením úplně. Čauky, Patrik. Já jsem se znova vysrkal. No jo, tak kdysi to bylo Láďa divný. Kdysi dávno. Kimišu. Neomlouvej se, ona je naleštěná dneska. Já nejsem naleštěná, já jsem vyleštěná, tak si to jako zapamatuju. Ale musíš tam přepsat to Kačenka. Jestli chceš chodit tady na ten stream, tak jinak to nepůjde. Hej, halo. No ale opravdu, holky. Svině, řekněte k tomu sví. Tak ty padem, ty taky ale musíš. Nečumte tak blbě, svině, a normálně k tomu něco řekněte. Trošku ty tlamy rozhejbejte. Hele, já nevím, co k tomu mám říct, já budu držet tlamu. Ano, vyleštěná Kačenka, Zakouřím a... Ona má špatné zkušenosti s Patrikama, víš, tak se nezlob. To se mu omlouváš, je to chlap, ty vole. No tak ale víš co, tak je to host. Já jdu Kam jdeš? domů. Tak já jdu taky domů. Tak jo, tak se sejdem u koryta. Dokud má končím, holky. Musím končit. Tak jo, tak se zakouříme a jdeme. Sejdeme se u koryta. Hele, svoláme konferenci. Sali, běž do vany. Já jsem tam byla. Tak běž čekat do postele. Tak jo. And you know what I said? Everybody's gonna end up having a secret room. Jak tě viděl. Leny. No, A teď to vysvětli. to nemůžu. Já se asi zablokuju. Jak tě nedělá? Jdu do bloku. Hlavně si u toho zpívej, letí. Letím, jo. You don't have a star up. A kde přistává letadlo? Koho vám připomínám? Ale prchala. Koho? Já nevím koho. No to s tím proutkem. Ledovka ví, že? No to kouzelníka, já nevím, jak se jmenujete. Fredo. Fero Ferič, ano. Ano. Everyone has a new secret room, and at the end of the meeting, go to that Já jsem dneska neobědvala, ani jsem nevečeřela. Tak je to se mnou normální. Ty už ke konci to nepůjdeš, ti říkám. Podívej se, jak vypadáš, nebo si dej filtr. Jo. Byla vůbec. Aby se ti lépe kousalo. Pořád tady jsem, je nepíšu, nevadí. Mám to ve sluchátkách, mám práci, dělám povinnosti. Jo, v pohodě, Ládí. Hele, Láďo, ale ty jsi docela dobrý borec. Vypereš, vyžehlíš, perun s vámi, tak se mě to líbí, vytíráš. Omluvíš se, zeptáš se. Krásná práce. Pěkně. To jsme tady potřebovali. To jsi tady správně. No, vítírá. Leny to viděla, no, ona to ví. Ona má ten zrak. Zrak, já mám dobrý zrak. Že Láďo, tak jako kdyby náhodou, tak jako taky bych věděl ještě o jednom baráku, kde by jako potřeboval jako uklidit. Jako. Hele, Láďo, přijď zítra, já mám noční, tam se taky vytírá, můžeš se stavit.
Bude ti tam hezky. No, za mě to taky nikdo neudělá, tady za Kačku, taky nikdo, tady za Sally, taky nikdo. Ale my jsme svině, my neplatíme. My za to neplatíme. Ne, my to děláme zadara. Vydíráme, Káčo, nekulu oči, já jsem se lekla. Co děláme zadara? To vydíráme zadara. Jo. Dobrý. Víme. Víte, vidí. Ty musíš takhle blbě koukat? Ježiši. Tak ale Sally, jako... Já jsem tady nebyla. Máš šampon, nebo co to máš? Ona tady nebyla a přišlo omezení, že hulí. Je to rebel. Protože oni už jsou tady na TikToku, na to její jméno, víš, už jsou tady úplně... To jenom ukáže na obrazovce a hned to tam přivítne. Oni vidějí ten župan a oni už jsou z toho úplně, už to blokujou na dálku. Načatý, ano. Můžu to načatý. Jo, ne? Nevylej to, Sally, nevylej to. Musela ta kačena. Šla do bloku. Už to dokouřili. No, že jsem to stihla. Vítej, Koku. Jo. Není bát. Toho dost od minulé neděle v práci. Včera dohání teče. Jo, dobrý. To Mám tak kokoté. Chovej se slušně. Když můžu, tak pomůžu. Nemluv mi tady, víš, že to nemám ráda. Ale kokot se připojil, tak ho jenom zdravím. Já vím, no. Kokoté, tak promluv. Oni sem všichni chodí jak do prasečáku, ty vole, fakt. Odejdou. Hej, ale i to prase zachrochtá, když tam přijdeš. No. Ale Sally, no vypadni, já už tě odebírám. Ale proč? Ale když já nic nedělám. Já nevím. Něco konzumuješ. Sally, co tam konzumuješ, ty vole? A nic, hele. Omezení zmizelo. Já ho mám. Kokot. Je to, no, je to divný. Ale tak jako třeba se mu to líbí, má k tomu nějaký vztah, kdo ví, jako. Ale on už odešel, ten kokot. No jo, no tak třeba už se mu tady nelíbilo. Je to nějaký akorát šramy. Protože to tady nazvala tím, jako kokotem. No ano. Však on se tak psal, kokot. No jo, no tak jako píše. Neznamená, že mu to prý říkat. Ne, ale on se tak jmenoval. No. Já bych si nedovolila mu říct kokot. Jen tak. Já ani nikomu nenadávám do sviní, víš co, takže... To je ten pan divnej, nebo ne, pan S. Hrál Pavlo. Co tam děláš? Sally se nám sekla, ty vole, akorát v obočí se jí zvedlo. It's not that bad, is it? I think it's alright. I should have put more sugar in there, but I think it's otherwise it's fine. It is. No. Chutnal moje cukroví a chutná mu. To je, viď? No, teď mluv. Dej si brýle. Kde je to cukroví? On ochutnal. Jako Chuck Berry. Co? Ben. Jo. No na to, že jsem pojekla poprvé, tak jakože je dobrý. Měla jsem tam dát trošku víc cukru, ale říkal, že je dobrý. Takže je dobrý. Míň Víc. Tak to stejně si obalila v moučkovém cukru, tak to vymoč ještě je. Tak nechala, protože já to chci zítra dát do čokolády. Jo, aha, no tak to bude dost sladký, tak to je dobře, že jsi to neosladila hodně. Ano.
Okay. Já vás opustím. Hele, je dobrý, že ty filtry mají všech 32 zubů. No prosím. Měli ty zuby, vy. To je zjištěníčko. Takže odteď už se k zubařovi nebojím. Já takový krásný. Jo, jeden jak druhej. Jak byste by měla radost, kdybyste tam přišla s filtrem? Vy? Určitě. Tak co ta konference? Nestíhám, já už Pokoj. Ani se neopovažte mi teďka po streamu volat. Vy dvě, jo, tady neskoušej. No, to nemusí. S takovým krásným bych tam nešla taky. No, já tak Ňou. taky si pořídím filtry a pak... Jdou ještě filtry, nebo ne? Nemám. Už ti je vrátili, ale vrátili ti přímo filtry, nebo ne? Ne, nic mi nevrátili, nikdo mě nic nevrátil. Okamžitě mě to vraťte. Mě tam nedali, ty vole. Ne, nemůžu tam dát. Já nevím, jestli mi to vrátili už, nebo ne. Počkej, mám nebo ne? Nemám, vy? Ne, nevím. Jo. No, teď jsi vyfiltrovaná. Počkej, něčeho by mi filtry znovu. Počkej. Jdi do prdele. Já nevím, co to znám. Daj jedno. Ty jsi furt stejná. Stejně krásná. Však ty taky. Stejně. Blbá svině. A tak pod srdce to bylo. K Motrově někdo poslal univerzum TikTok. No, tak. Že? Co? Co jsi říkala? Já už držím tlamu, já už nic neříkám. Já ti vůbec nerozumím. Ahoj, Martini. Sali, máš si dát facku a jít spát, tak šup. Ty smrady jeden. Leni, ne. Nejdu ještě. Dej si ty facku a jdi spát ty. Jdu. Dobrou noc. Nikam nejdeš. Opovaď se. Za chvilku jdeme. Jdu taky. Jdu se ještě někam podívat. Kam jdeš, ty vyleštěná? Jdu se podívat ještě vedle. Jdi. Turkum, jo? Jdi se podívat vedle. Lenin už jdu spát, Marto už jdu spát, jdu si lehnout. Ukončím to tady a jdu si lehnout. Čus. Papa, ahoj. Ahoj. Čau, Lenin. Dívej, už je zase velká. No, už to vím. Proč mu to nejde? Čus.